obyvatelstvo obce Putimi je zcela loajální a podle stupnic vydaných CAK ministerstvem vnitra je nálada 1A. Dále, zaplaceného informátora byl získán... Jak se vlastně jmenuje ten chlap? Já nevím. Co? Říkají mu Pepek Vyskoč. No, Vyskoč. Výborně. Josef vyskočil, víš ho. Pane Wachmeister, vy jste hlava. Proto jsem tady v Putimi taky velitelem, ne? Oni zůstanou až do smrti závočím, protože mají místo hlavy kokosovej vozech. Víš?